na naše. Rozhodně rychlejší. Uvidíme. Na tom prvním úseku. Uvidíme. Myslím, že si trošku narazilo záda na tom. To volní taky, volní hlavu. Ale jinak je to hrozně šikovná holka. Jako Laňka. Hezky. Teď uvidíme. No snad uvidíme, radši to neříkej. Uvidíme ohnivou čáru. Ale má sama z toho stresu. Ona je trémistka trochu, ale jinak je teda rychlá jako blázen. Pěkně. Ty vole, ta je rychlá. Ta je rychlá, co? Teďka by to Dita dala. Pěkně v klidu postav. Pojď. Ještě, dáko. Nám to kecalo. Tak, a ženy z Kraulova dokončili úspěšně v čase 77,76.